Čau, já jsem Fanda. Čau, já jsem Kikin. Čau, já jsem Matyáš. A vítám vás u dalšího dílu z naší série Talk Z. Tentokrát zase budeme odpovídat na vaše otázky. Takže první otázka je, natočíte někdy něco jako Smolíčkovi? Na našem kanále máme spoustu filmů. Začali jsme od Smolíčku, až teďka jsme skončili naším posledním filmem, a to je Genetic. Přes poslední cigaretu, pak tam byl Divočák, Nejsme sami, Jarka Genetic, se snažíme většinou jednou do roka nebo i dvakrát do roka natočíme nějaký film. Jestli chcete, aby jsme natočili v blízké době nějaký další film nebo nějaký větší projekt, a neděláme třeba jenom základku a tady tyhle ty vedlejší videa, tak nám napište. Otázka. Kdo opravdu chodí Ondra s Kájou? Tak určitě. Tak Ondra s Kájou spolu chodí doopravdy, jak si můžete všimnout v tom seriálu, nebo teda vlastně už ne. Jak to vůbec teda je? To všechno vidíte v našem seriálu, ale jestli se ptáš spíš na otázku, jestli chodí Kika s Krištofem, tak to ne. Jsou to jenom seriálové role, jak už zdůrazňujeme. Je to jenom seriál. Všechno je to nahrané a vymyšlené. Chci se zeptat, jestli bych nemohl pro tým se stříhat. Ptala jsem se i na Messengeru. Taková to možnost jako stříhat pro nás nebo klidně i vymyslet nějaký scénář existuje. Stačí se s náma spojit, nejlépe na Instagramu, napsat nám, a možnost, že byste nám na dálku stříhali videa nebo dokonce i vymysleli nějaký scénář, je reálná. Takže nám když tak napište na Instagram, pokud by někdo z vás chtěl. Bude Fortnite a bude No Comment? No Comment v blízké době podle mě vyjde, protože jsme ho nedávno natáčeli, nevím jak to je se střihem, ale určitě se na něho můžete těšit, a ten druhý byl Fortnite. Fortnite už jsme moc nenatáčeli, protože na něho není zas tak moc času, ale kdybyste hodně chtěli, tak už jsme se zlepšili, už jsme lepší ve Fortnite, tak nám napište a zahrajeme. Jak jste vůbec vymysleli základku a proč? A jinak jste fajn parta. A pozdravíte mě ve videu, prosím, ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Toto je, k tomu se váže v celku takový zajímavý příběh k tomu celému vymyšlení té základky, protože já ani nevím už, kdy přesně to vzniklo, ale vím, že my jsme měli stříhání, kdy sem chodíme, sejdeme se a stříháme videa, a v tu dobu zrovna nebylo co dělat. Prostě nebyl žádný materiál ke střihu, takže já jsem víceméně neměl co dělat, a my jsme ještě dávno předtím natáčeli jeden takový seriál, ještě úplně s tou úplně první generací, co tady byla v televizi, kde se to týkalo okolo alkoholu ve škole a tak. A mě napadlo, že prostě že je to dobrý nápad z toho školního prostředí, ten seriál z toho školního prostředí, že by se vám to mohlo líbit kvůli tomu, že je to s vámi spjaté tím, že vlastně se v některých těch postavách můžete třeba vidět, a je to podle mě vám divákům takové blízké. A tak proto mě napadlo, že v tu dobu, kdy jsem měl čas v tom stříhání, napsal scénář k prvnímu dílu základky. Pak jsme to teda zkusili natočit, říkali jsme, že je to poměrně dobré, tak jsem psal ty díly dál a dál, a takhle tak až teďka vidíte normální základku, když se třeba psaní scénářů i střídáme, a takhle tak to vypadá teďka. Takže teďka jsme se tady prostřídali, aby vám na ty otázky mohlo odpovídat víc členů, a je tady samozřejmě Lukáš, vedoucí, a Týna, Katka. Týna neboli Katka ze základky. No, máme tady zase otázky typu, kdy budete v Brně a tak dále, jo, takže opět vám odpovídáme, že záleží, kolik lidí nám třeba z Brna napíše, aby jsme tam třeba udělali sraz. Pokud nám z Brna napíše třeba 100 lidí, tak klidně tam sraz uděláme. Není problém. Jak vás napadlo jméno Team Z? Takže název Team Z nás napadl tak, že my jsme se, nevím jestli to ještě víte úplně všichni, že my jsme se předtím jmenovali Matýsek TV a chtěli jsme ten název změnit. A říkali jsme si, jak to změníme. A napadl nás Team, protože jsme skupina lidí, jsme Team a Z. Z kvůli tomu, že jsme generace Z. Většina našich diváků, tedy vás, je podle mě generace Z. Generace Z je generace dětí, které se narodily od roku, myslím, 2000 až do roku 2015. Ano. A ještě Franto vysvětli, co znamená ten symbol těch prstů. Tento symbol značí symbol vítězství, aby jsme nejlepší. Já nevím. To znamená to jako víc, jakože... Kolik bude mít částí základka?
Já si myslím, my základku budeme dělat tak dlouho, jak to bude bavit nás a jak to bude bavit taky vás, to sledovat. Hlavně, jak to bude bavit vás, protože hlavně na vás záleží to, jestli to bude pokračovat, to, jak často to bude a tak, protože my, když uvidíme, že se vám to tak moc líbí, tak to je o to víc, je to pro nás motivace se snažit. Ano, samozřejmě. Pokud vás bude bavit základka, tak určitě budeme pokračovat dál a těch dílů může být třeba 10, 20, 30, 40 a tak dále. 800 jak ordinace. Ano. A opět, abyste nás tady mohli vidět víc a nejenom tři lidi, tak my s Týnou se prostřídáme a bude tady místo nás někdo jiný zase z týmu Z. Takže škatule, bejte se. Ahoj. Jaký máte názor na článek 13? To je složitá otázka, kvůli tomu, že ne úplně všichni asi víte, co to je článek 13. Článek 13 je, jak to říct, reforma z Evropské unie, která se vztahuje na vylepšení autorských práv, protože teďka vlastně by to, prostě chtělo by to víc kontrolovat autorské práva, takže třeba my jsme tady teďka použili obrázek někoho cizího, třeba tady bychom do rohu dali nějaký obrázek a ten obrázek bychom nevytvořili my a neměli bychom na něho práva, tak už by to bylo špatně a hrozilo by nám za to nějaký trest nebo dokonce nějaká pokuta, nevím přesně, jak to tam je. A názor mám na to takový, že udělat to je asi dobře a je to možná i nutné kvůli tomu, že jak se vyvíjí celý svět internetu, Instagramy, YouTube, tak jako je to potřeba, protože samozřejmě ti tvůrci nebudou tvořit zadarmo. Oni si tím potřebují vydělávat, aby to mohli tvořit. Takže jako něco do sebe to má, ale podle mě je důležité, aby se to pořádně zregulovalo, aby se to víc přizpůsobilo těm podmínkám a vlastně zvážilo se, jestli vůbec některé ty věci jsou možné, bavilo se s těma velkýma společnostmi, jako je Instagram, YouTube a celé se to víc zregulovalo. Nevím k tomu úplně extrémně moc informací, abych mohl podávat nějaký plnohodnotný názor, ale toto je tak ve zkratce, co si o tom asi můžu myslet. Já za mě bych vám teda doporučil asi video od Dagloka, který na to taky dělal názor a myslím, že to je dokonce takový... YouTube vám v rohu někdy na to upozorňuje a dávám vám tam na rohu vlevo. Máte notifikaci přímo od YouTube, který na to upozorňuje, že protože samotný YouTube by to chtěl více zregulovat, takže na to, když si kliknete, tak tam o tom máte strašně moc informací, přesně vysvětlené, co to je, dokonce je tam videa, dokonce tam jsou videa od tvůrců, kteří na to reagovali, co to je, takže na to se určitě podívejte, jestli vás zajímá něco o tomto. Takže toto celé bylo takové krátké shrnutí toho článku 13, ale plánujeme natočit celé video o tom, kde si my nastudujeme, co to všechno obnáší ten článek a co to vlastně všechno způsobuje. Nastudujeme si to a řekneme vám k tomu co nejvíc informací a upozorníme vás na třeba i nedostatky. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jestli chystáte nějakou novou sérii. Díky za odpověď. Tak novou sérii zatím nechystáme. Ano, chystáme pro vás sérii Appkovinky, a kde budeme ukazovat vlastně ty podle nás nějaké vychytané aplikace, které byste mohli využít. A potom ještě, ale to je zatím teprv opravdu v části nápadu, to je série, kde jsme chtěli vařit. A to, že bychom šli do kuchyně a udělali takovou soutěž ve vaření. Hrál by tam třeba Lukáš a ukuchtil by vám nějaké speciality. Jestli by se vám to líbilo, tak nám dejte impuls, ať víme, jestli byste o to vůbec stáli. Napište dolů do komentářů, pokud byste o to stáli a určitě si to přečteme. Yeah. Jaký máte názor na Mínu a Kayumiho? Máte rádi M.A.M. kolik vám je let? Názor na Mínu a Kayumiho asi žádný. Jako na to... Ať si dělají, co chcou, ať si žijou. Ať si dělají, co ať to jedno. Ať si dělají to, co je baví, takhle. Máte rádi M.A.M.? Počkej, ty myslíš ty lentilky? Jo, ty jsou dobré, ale dlouho jsem je neměl. Do jaké třídy chodí Kája a Ondra? Do 8. Takže doufám, že se vám dnešní díl líbil a to, co bych řekl na závěr každého dílu, pište nám další otázky tady dolů do komentáře.
A popřípadě schladněte ty předchozí díly, abyste nepsali furt ty samé otázky do kolečka. Takže nám můžete psát tady dolů do komentáře ty otázky, popřípadě schlédnout předchozí díly, abyste se neopakovali v těch otázkách. A to bude pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Mějte se a zatím čau. Čau. Čau.